Já jsem tady vlastně začínal, víš? Od založení tady hlídám dveře. Ve vedru se tu potím v téhle uniformě. A v zimě nastydnu a mám nos plný rýmy. Ale přesto to miluju celý ty roky. Věrně sloužit panu Mechia Guzmánovi. Byl jsem na to vždycky pyšnej. Vítal jsem důležitý lidi. Celebrity, ha? Politiky. Umělce. I Miss Universe tu byla, věděl jsi to? Taky Pele, Maradona, Plácido Domingo, Rafael. A já jsem je vždycky usmívavý. Se mě náležitě přivítá. Diskrétně, s úctou. Nikdy na mě nebyla stížnost. No a teď najednou skončím na ulici. Tohle je poslední noc, kterou tady trávím. Je to nespravedlnost. To jo. Mám to tady taky moc rád. I když tu nejsem tak dlouho jako ty. Ne, ale nesvědčkuj mě takhle, Jiménezi. Třeba se nic nestane. Jak se do toho zapletou vášně? Potom se vždycky něco stane, chlapče. Teď to sám víš. Chtějí získat moc. Taky peníze. A navíc se mi zdá, že se tu děje něco, co moc nevoní. Něco podivného. Mám takový tušení, chlapče. Tak jak je, hrdino? Cože? Zachránil jsi přece tu dívku. Aha, už ti to řekli. Rufina mi volala, proč jsi do toho vložil? O nic nešlo, to nebylo nic tak vážného. Jistě, že bylo, Andresito. Ten pes byl rozuřený, mohl ji dokonce zabít. Riskoval z vlastní život pro její. Na tom nebylo nic riskantního. Cezar si už na mě trochu zvykl. Určitě by na mě nešel. Ještě, že mě poslechl, protože kdyby ne, tak... Nevím, jestli si to ta osoba aspoň trochu zaslouží. Obdivuji tvou odvahu, synu. To není vůbec třeba, mami. Nejsem mimino, jenom mě rozmazluješ. A žádím, protože se už zase někam chystáš. Kam pak zase jdeš? Mám jen schůzku, ale ne rande, jen nějaký jednání. Vždyť přece víš, že mou jedinou láskou jsi ty. Andresito, zítra máš převzít vedení. Doufám, že už nebudou žádné problémy. No, doufám, že to projde v klidu. Právě večer chci odstranit poslední problém. Šéf nakladatelství. Jak se ti to líbí? Vždycky jsi to přál. Ano. Věřím, že nakonec něco dokážu a budu moct říkat, že je moje. Co pak už není? Nevím, je to šokující po těch letech. Ztracených, promarněných, nenaplněných. Andílku, vždyť tě začíná nový život. Já se najednou cítím prázdný. Vážně. Ani nevím, co a kdo jsem. Tak a teď běž do Hajan a zítra je taky den. Opatruj se. Už je čas. Za chvíli mám být ve skleníku. Proč zrovna ona? Proč ve mně vzbuzuje tolik soucitu? Cítil jsem takovou beznaději, když jsem ji viděl v nebezpečí. Měl jsem chuť ji ochránit, bránit, vzít ji do náruče. Jako malou holčičku, jako miminko. Nikdy. Nikdy jsem nic podobného necítil k žádné ženě. Prosím vás, před chvílí jsem si u vás udělala rezervaci. Na jaké jméno? Ofélie Káceresová. Ano. Tu jsem vyřizoval. Vyplňte laskavě registrační lístek. Co tam mám napsat? Vaše jméno, jak dlouho v hotelu zůstanete a sem podpis. Aha, děkuji vám. Promiňte, ale je to poprvé, co takhle cestuju. To naprosto chápu. Dám vám, slečno, tichý pokoj. Tak to jste laskav.
Máte někoho v Limě? Ano, mám. Svého přítele. Přímo božský, jo? A když mě zvedal, opřela jsem si o něj hlavu, na jeho hruď. Tiskla jsem se, dýchala jsem zhluboka a cítila, jak úžasně voní. Jo? Cítila jsem teplo jeho těla, to bylo tak úžasný, meče, nádhera, nádhera. Úplně jsem se ti přestala bát, jo? No, jak by ne, Fiorello. Řeknu ti, muselo to být moc krásný, jo. Já víš, co udělám? Pustím psa sama. Zbláznila ses? Ne, to už bych nevydržela, vážně. Meči. No, ale proč ne? Když by tě zase objímala. To jo. Olíva. Ať mě klidně sežere zaživa. Ale no ne, je 3:45. Musím honem letět. No jo, helice, já dneska půjdu s tebou, jo. Nemůžu tě tam nechat samotnou v takovýhle moment. Hele, když si bacha, ten tvůj vykukovej švára tě bude chtít dostat, takže mají zlá, by tě nechtěl svít. Zmakni, prosím tě, promiň. Pan Barrios mi říká, mluv jako dáma, ale tvůj slovník mi to kazí. Tak já dobrý. Ne, baculko moje, promiň. No tak nezlob se, jsi moc hodná, že jsi přišla a chceš tam jít se mnou. Opravdu. A víš co? Co? Pomodlíš se za mě, jo? Popros Boha, aby toho Kristián nezneužil a předal mi ty fotky. Tak je dám Andrésovi a spraví se to. S tím jsem to fakt zvládnul. Tak ho o to popros, jo? Ale opravdicky, aby to všechno dopadlo, jak si přeju. No jo. Tak dobře, já mažu, určitě už čeká. Tak zlomas! Už je čas. Rebeka už určitě čeká ve skleníku. To je milé překvapení. Oh, pomocí Bože, dělá to pro člověka, který ho miluje. Prosím tě, pane, ať už se to všechno konečně vyřeší, ať už všechny problémy pominou. Prosím tě, svatý Kajetánku, pomocí. Buďte s ní v téhle chvíli. Ona opravdu potřebuje pomoc vás všech, taky v tom kruci. No to co chtot? A ty co tu děláš? Co ty tu děláš? Potom ti je víš co, Kristiane. No, nebudu pípat. Já čekám na Fiorellu. A ty na koho pak? Na Rufínu. Ty lháško. Mlč, pojď honem. Když ji teď dostaneš, zbavíme se obou. Zvatej Martin, spory, prosím, ať ji ten pes už nenapadne. Ten čokl to psisko je toho člověka. Prosím tě, svatá Rozalinko, sledy mi, ať to dopadne dobře. Já už takhle nemůžu dál, co jsem tam asi zrovna teď. Ježišmarja, jak já se to dozvím. Jenom tak moc být malinká muška. Kristiane, pohraj si s ní, ať oba zmizí. Ani se nehni, sleduj. Ahoj. Ahoj. Je tu dost velká tma. Je to příjemnější. Nezdá se ti? Nemáš nějaký oheň? Ale klídek, my nepotřebujeme světlo. Pojď ke mně. Ne, moment, nejdřív ty fotky. Ty fotky, klídek. Ty... Fotky, no nech toho, chovej se slušně, Kristiane. Prosím tě, nech mě.